Yeah, no, man. Tak dobře, Adame Jícho, ty čuráku, vypadni z YouTube, ty jeden vandráku. Děláš tu ostudu nám všem i s tím svým blondětým psem. Myslíš si, že si něco víc z tvých videí mám rakovinu plic? A co víc, vyjdi mi vstříc. Nesnáším jeleny. Žlučové kameny. Rotevaldne, jděte spát, ať můžete ráno zase vstát. Vaši tvorbu miluji a ráda ji i sleduji. Drž hubu, ty krávo. Na to nemáš právo. Adam Jícha. Jeho pícha. Fuj. Rotevaldne. Ha, jsi mrtvá. Co uděláš teď? Tvůj mozek. Teď. Rozprsk si na zeď. Haha. Teď zpátky k tobě, Adame Jícho. Ticho. Adam Jícha prdele už nepíchá. Jen tiše dýchá. To se jen tak nesmíchá.